Dobrý den, vážení diváci. Oznamujeme vám, že tajemník Městského úřadu v Tachově vyhlásil dvě nová výběrová řízení. První výběrové řízení je na obsazení místa referenta nebo referentky finanční kontroly a interního auditu. Náplní práce je výkon veřejnoprávní kontroly, to znamená kontrola ve všech oblastech vnitřní činnosti organizace, včetně zřízených příspěvkových organizací města. Druhé výběrové řízení je na obsazení místa technika investičního odboru Městského úřadu. Náplní práce je správa veřejného osvětlení, včetně realizace investičních akcí a zajištění odpadového hospodářství v oblasti sběru, třídění a likvidace odpadů na území města Tachov a osad v jeho územním obvodu. U obou pracovních nabídek se požaduje vyšší odborné vzdělání nebo střední vzdělání s maturitní zkouškou daného zaměření. Písemné přihlášky do výběrových řízení můžete zasílat nejpozději do 1. července do 12 hodin. Úplné znění výběrových řízení naleznete na webových stránkách města v záložce Aktuální dění a také na úřední desce Městského úřadu. To je pro dnešek vše. Děkuji za pozornost a příště se těším na viděnou.